Jsem Filip, jsem ze společnosti Vysoft a dneska se společně podíváme na to, jak vypadá tech stack embedded vývojáře, co vlastně pohání tiskárny. Proč tiskárny? Bo Vysoft. Vysoft jako takový jsme česká firma, ale máme globální působnost, máme zákazníky ve více než 120 zemích světa a jsme na trhu již více než 20 let. Centrálu máme v Brně a pobočky s vývojáři máme v Brně, Praze a Ostravě, přičemž aktuálně máme 15 vývojářských týmů, průměrně tak zhruba 7 lidí na tým. A co máme relativně specifického, je naše managerless struktura. To znamená, že naše týmy jsou do velké míry autonomní, vybírají si svoji práci, řeší si promotion proces, řeší si aprovování dovolených a tak dále. Manažer tam je spíš jako nějaká formální entita nahoře. Já konkrétně jsem z ostravské pobočky, kde máme 3 týmy a sídlíme v Nova Karolina Parku, hned jak je zastávka. Pořád nic o tiskárnách. Co teda děláme? Ten náš hlavní produkt je v podstatě print management solution. Teď v rámci nějakých moderních no print management a podobně v podstatě jde o tisk. Typicky mám firmu, může to být malá firma, která má třeba 8 tiskáren, 1-2 budovy, může to být globální nadnárodní automobilka, která má 2000 tiskáren ve fabrikách po celém světě. Co potřebuju? Potřebuju, aby moji uživatelé z počítače, z mobilního telefonu, z čehokoliv, byli schopni poslat svoje tiskové data, přišli k té tiskárně, byli je schopni vytisknout, byli si schopni naskenovat na SharePoint, byli schopni třeba pro HR a podobně dělat nějaké pomocí OCR automatizované workflows, kde se to automaticky katalogizuje a tak podobně a ideálně na světové úrovni. To znamená, pošlu si job v Tokiu, přijedu do Česka, pořád ho můžu vytisknout, mám availability. No a naše řešení to zaštiťuje v podstatě end-to-end, to znamená klienty pro počítače, klienty pro mobilní telefony, serverová infrastruktura, ať už pro on-premise řešení nebo cloudové řešení, až právě po ty aplikace, které běží přesně na těch tiskárnách, což jsou právě ty terminály, o kterých si dneska budeme mluvit. Ty terminály tvoří, já nevím, třeba 15-20% toho, co děláme, ale zrovna pro ostravské týmy je tady tohle specifické, že jsme opravdu terminálově zaměření. Biznis jako takový historicky byl on-premise, velké servery, velká údržba, velké problémy. Poslední zhruba 3-4 roky se to postupně přesouvá do cloudu, aby jsme ideálně v zákaznické síti neměli vůbec nic, krom samotné tiskárny, která bude komunikovat s internetem a tak podobně. Napravo můžete vidět náš tech stack, je to vypíchnutí jenom těch, co používáme nejčastěji, bohužel je širší než tohle. Co stojí za zmínku? Scala, Rust, Java, to je v podstatě aktuálně většina naší codebase spočívá v tomhle. A .NET je těsně v závěsu, primárně spíše pro legacy věci, které ještě udržujeme, které jsou pro on-premise řešení a tak podobně. Už jsem několikrát zmínil terminály. Podporujeme aktuálně, naposledy, co jsem se díval, 14 výrobců. A těchto 14 výrobců má společnou jednu věc, a to je to, že nemají téměř nic společného. Člověk tam je schopen vytisknout, oskenovat, přihlásit se, má tam většinou nějakou obrazovku, ale tam to většinou končí. Jsou tam rozlišné platformy, jsou tam rozlišný způsob, jakým se pracuje s API tiskárny, jakou musí mít architekturu ta daná aplikace, jak jsou SDKčka. I na úrovni třeba dokumentace, kde jedna dokumentace je tisíc stran dlouhé PDF, z kterého se nedá kopírovat, a další je srčovatelná HTML. Takže ta standardizace tam opravdu není, hlavně na té softwarové úrovni. Navíc ještě k tomu většina výrobců má různé generace, to znamená, kdysi začínali s něčím úplně, člověk by to nechtěl už v dnešní době používat, dneska už mají modernější, může být vyloženě o konstrukční rozdíly, anebo se může jednat o rozdíly třeba ve firmwareu, kde i velké firmwareové změny můžou vyžadovat třeba kompletně nový terminál napsaný. Potom různé hardwareové specifikace, jo, menší panel, větší panel, jiný kontroler, více ramky, méně ramky a v rámci tohoto segmentu většina těchto výrobců má svoje vlastní řešení, které prodávají primárně s těma tiskárnami, protože bez nich je to relativně pain používat, ale tam, kde je jejich limit, je většinou to, že podporují zařízení jenom své vlastní výroby. Nepodporují zařízení napříč různými výrobci a realita v poli je, že hodně firem má zařízení 10 let staré, 15 let staré, nové, nejnovější, od jednoho výrobce, druhého výrobce, tam v kanceláři mají ještě bůh ví co, ani neví, co už to je, bo to má sloupnutou nálepku. A tam je víceméně, kde vstupuje naše řešení do hry jako největší, řekněme, biznis, protože jsme schopni nabídnout unifikované rozhraní pro ty koncové uživatele napříč všemi těmi zařízeními. Takže uživatel nemusí řešit, přišel jsem k Ricohu, přišel jsem ke Konice, rámcově vidím pořád to stejné, vím, jak s tím pracovat a je to hlavně jednoduché.
jestli někdo používal nativní aplikaci na skeny, která je přímo v rámci tiskárny už zabudovaná. Většinou to vypadá něco jak z roku 1980, je tam 30 různých tlačítek, svítí to divnýma barvama, dělá to divné věci a člověk si říká, možná bych to mohl překreslit tuškou a bude to rychlejší, než to oskenovat. Takže vlastně i to zjednodušení, i aby ti uživatelé to měli jednodušší. No a jelikož se jedná o 14 vendorů, code reusing je celkem klíčový. Ať už code reusing na úrovni těch terminálů, tak i té serverové infrastruktury, kde každý vyžaduje trošku jiný přístup, ale je třeba to co nejvíce unifikovat, protože ten maintenance by potom byl neudržitelný. Bavili jsme se o terminálech, ale pořád jsme si neřekli, na čem běží. Z pohledu, co jsem se bavil s lidma na konferencích, na pohovorech a podobně, většinou převládá názor, že je to něco na styl C-čka. Nějaká forma C-čka, podobné platformy. Realita je taková, že drtivá většina tiskáren je Java-based a většinou novější generace od těch výrobců jsou Android-based. Jak nový Android, výrobce od výrobce, jednoduše koupili levné tablety, připlacnuli to k existující tiskárně, jedem, nemusíme vyvíjet vlastní displeje, nemusíme to integrovat, nemusíme si dělat operační systém, všechno tohle, protože jejich operační systémy z historie jako nebyly zas tak dobré. Takže velice často je to nějaká platforma postavená na Javě a ten terminál dost často může být čistě Javová aplikace, Androidí aplikace, normálně aktivity, všechno tady s tímhle spřažené, ale velice často do hry vstupuje i web. Velice často, když interagujeme s tiskárnou, tak jsme ve skutečnosti ve webovém prohlížeči, to znamená, běží tam klasika HTML, CSS. Pro nás z pohledu nějakých advanced frameworků se primárně osvědčilo Svelte, ale k tomu se ještě vrátím. A potom to může být nějaká kombinace. Může tam být třeba jenom ta webovka, která je servírovaná serverem, může tam být webovka, která je hostovaná přímo v rámci té tiskárny. Různé variace. Tak, a jak to potom vlastně vypadá? První obrázek. Nejde to určitě přečíst, protože tu je blbé rozlišení, ale to nevadí, je Firefox 1.5. Pro ty z vás, co by si náhodou nepamatovali Firefox 1.5, tak vyšla v roce 2005 a ještě to je custom fork Firefoxu 1.5, takže ani dokumentace moc nesedí. Příklad číslo 2, Chromium 88, už se posouváme trošičku k něčemu použitelnějšímu, už je to daleko modernější browser. Příklad číslo 3, tady konkrétně je to, myslím, Android 6.0, tady vlastně už zase nativní UI, žádné webview, nic. Čtvrtý příklad, tady jsem napsal, že jenom Bůh ví, protože prostě nevíme, co tam je. Je tam něco, asi postavené na Internet Exploreru. Není tam scrolling, takže tam musí být tlačítka, displej je malý, takže se tam prd vleze. Takže i tady takové existují. Ale tohle je spíše jakoby historka z minulosti. V dnešní době, když už vycházejí nové tiskárny, málo kdo vyrábí něco podobného. No a čtvrtý příklad je takzvané native UI. To znamená, že ta tiskárna buď není schopna mít nainstalovaný žádný software a spoléhá se na nějakou externí službu, která jí řekne, co bude zobrazovat, anebo má nainstalovanou aplikaci, která jí řekne, co má zobrazovat pomocí jejich nativních elementů. Typicky tady tohle, tiskárna by si zavolala na endpoint, řekla, já chci obrazovku. Vrátilo by se jí XML-ko, potřebuju tenhle input, tenhle button, který udělá tady tohle a tiskárna to zobrazí nativními prostředky a potom už jenom zavolá serveru nebo třeba nějakému tomu terminálu, který poběží uvnitř. Tady ty už jsou naštěstí taky na ústupu. Tak, tady mám jeden citát, klidně si ho přečtěte, klidně si ho nečtěte, mám to spíše jako backdrop. A nepřišel jsem dneska, abych vám tady mazal med kolem huby a říkal, jak vývoj na tiskárnách je totálně life-changing experience, dosáhnete nirvány, kam šlapnete, poroste tráva a budou za váma pobíhat králičci. Je to stejně jak kdekoliv v IT. Každý obor v IT má svoje plusy, svoje minusy, svoje výzvy, ale i prostor pro růst. A nejinak je tomu právě i u vývoje tiskáren, kde hlavně ten prostor pro růst z pohledu analytického myšlení, opravdu thinking out of the box, je tam téměř nekonečné možnosti. Jo, ten citát napsal ChatGPT. Nějak jsem nenašel žádný úplně applicable, ale pěkné. Tak, a pojďme se podívat, co jsou ty základní challenge vývojářů na tiskárně, s čím se vlastně potýkáme denně. Problém číslo 1. Kde je power button? Opravdu je to každodenní problém. Každá jedna z těch tiskáren a ještě mnoho dalších má power button na úplně jiném místě. Jedna ho má dole, jedna ho má zezadu, jedna ho má vevnitř, dalšího má z boku, dalšího ani nemá. Takže ve většině případů, když člověk dlouho nedělá s nějakou konkrétní tiskárnou, tak to dopadne tak, že kolem ní dělá takový divný taneček, ošahávají a hledá, kde by ji mohl zmačknout, aby se vypnula. Každodenní život. Problém číslo 2. Vzdálený přístup. Pár let zpátky, no to problém. Přišel COVID, odešli vývojáři, odešel COVID, vývojáři už nepřišli.
A tiskárny sedí v kanceláři, co s nima? Potřebujeme je stále používat, potřebujeme na ně vyvíjet, ale do kanclu se nikomu nechce, jenom když je snídaně. Možnost číslo jedna, hodně výrobců má vzdálený přístup, jo, mám typicky nějakou webovku, jsem schopen si naklikat, co potřebuju, můžu si nad tím klidně postavit Seleniové automatizované testy, když chci, a jsem schopen tu tiskárnu do určité míry provozovat. Samozřejmě nevymění mi to papír. Ale u hodně vendorů tohle nejde a tam jsme si museli pomoct vlastním produktem, což je Aiva RQA. Kdokoliv, kdo byl na Tech Meetup loni, tak jsme na stánku robota měli, který tam klikal na mobil a lidi si měli možnost vyzkoušet, sestavit automatizovaný testovací flow. Ale jedna právě z vedlejších věcí, kterou ti roboti nám umožňují, je vzdálené ovládání. To znamená, robot stojí před tiskárnou, má kameru, má prst, kam kliknout, tam mi robot klikne, má nějaké čidla na výjezdu papíru, takže vím, jestli mi opravdu papír vjel opravdu z otvoru, který jsem očekával. A například i u skeneru malý motorek, který přepíná spínač, že se vlastně tváří, jako bych otvíral a zavíral víko, takže jsem schopen skenovat ze skla. Problém číslo 3. Ten už jsem tady nakousl, což jsou ty omezené capability. Konkrétně se jedná o embedded web browser verze 5.1. Verze předtím nebyly vůbec srandovní. A je to teda Firefox 1.5 z roku 2005, jak už jsem zmiňoval. Pro ty z vás, kteří by si to nepamatovali, tehdy byla k dispozici jenom ECMAScript 3 z roku 99, takže tam jako končí podpora. Má úžasné 2 MB ramky, s tím bychom i doletěli na měsíc. Nemá žádné cookies, nemá žádný local storage a ačkoliv máme touch display, tak není podporovaný swiping. Když se na to člověk podívá, tak si řekne, no tak v tomhle by jako fakt chtěl vyvíjet. Jako to fakt radši půjdu k řece a budu mlátit kamenama o sebe a bude to produktivnější činnost. Naštěstí technologie jsou tady, aby nás zachránily. Zmiňoval už jsem Svelte, kde pomocí legacy buildu jsme schopni relativně nové konstrukty, jsme schopni psát v TypeScriptu a podobně, dostat použitelný kód, který může běžet i na něčem podobném, ale pořád narazíme na limitace jazyka, typicky promisy. Foriče, kdokoliv dělal něco ve starším Internet Exploreru, ví, že očekává něco půjde, ono to nejde. Chci získat něco klasným, a to ještě nešlo. A tady pomáhají konkrétně polyfily, které nám vlastně umožňují dekaplovat konstrukty jazyka, které my použijeme, od toho, co ten prohlížeč umí. Typicky už ten zmíněný forič nebo promise. Jestli někdo musel psát javascriptovou aplikaci, která měla velké množství asynchronních operací, neměl promisy a potřeboval používat callbacky, tak je mi ho upřímně líto. A právě díky polyfilům jsme schopni tady tohle chování emulovat. To znamená, že když píšeme potom tu aplikaci, člověk by ji nepoznal od normální aplikace pro normální web. Lokálně nám běží ve webu, píšeme to v TypeScriptu, můžeme používat knihovny, moderní přístup, všechno tady tohle. A právě díky polyfilování a legacy buildu nám z toho potom vypadne něco, co už si jenom zverifikujeme na tiskárně, doladíme. Minimálně z pohledu JavaScriptu. S kaskádovými styly už je to někdy trošku horší, někdy trošku lepší. Těch témat jako takových je hodně. Takhle si jinak Bing AI představuje transformera z tiskáren. Těch témat je hodně. Dneska tu máme stanek, klidně se zastavte, zajímavé anekdoty, ale pár vypíchnutí nakonec. První je cloud. Historicky všechny tiskárny byly stavěné takzvané push-based. To znamená, ta tiskárna sedí, nic nedělá a čeká, že někdo řekne, co má dělat. Většinou externí servisa, externí tool a podobně. Chci tisknout, pošli mi data na endpoint. Chci skenovat, řekni mi na endpoint, chci skenovat. Chci tam něco nainstalovat, pošli mi tady aplikaci. Když jsme v cloudu, není to úplně použitelné. Ideálně v zákaznické síti nic nechceme. Máme samozřejmě řešení i pro tohle, protože prostě některé tiskárny vznikly před 15-20 lety a jednoduše to, že si nějak vykomunikují certifikát přes internet a podobně, je celkem nerealistické. Ale primárně tam nic nechceme, takže je potřeba právě všechny tady tyhle flows otočit, tak aby ta aplikace, která běží přímo na té tiskárně, byla schopna dělat všechny tyhle operace. Typicky stáhnout si data, modifikovat hlavičky, poslat je na dotiskové fronty a tak podobně. A z pohledu on-premisu dost často byla situace taková, že certifikáty jako nikdo moc neřešil. Prostě je to interní síť, to určitě bude bezpečné. Když už komunikujeme přes internet, není to tak jednoduché, ať už se jedná o handlování certifikátu, anebo ideálně třeba nahrazování certifikátu za device tokeny, které jsme schopni třeba pomocí standardu OAuth, pomocí device code flow získat. Zmínka číslo 2. Logy. Vzhledem k tomu, že potřebujeme náš produkt nejenom vyvíjet, ale i supportovat, potřebujeme nějaké logy. Na některých tiskárnách je člověk schopen připojit i remote debugger, obzvláště když to jsou třeba Androidi, prostě Android Bridge a jedem. Na některých to úplně nejde, takže jde o logy.
Někteří výrobci jsou v rámci tohohle benevolentní, dají nám přístup, vidíme vlastně všechno, co se na té tiskárně děje a pohoda. Někde je to horší, nechtějí nám to dát, asi tam mají nějaké tajné informace, těží tam krypto nebo já nevím. A tím pádem si musíme pomoct sami. A například v jednom případě jsme měli sandboxované pluginy, které byly kompletně odloučené od sebe, ale potřebovali jsme centrální logování nějakým způsobem udělat. Standardně odpud nefungoval nic, takže jsme v podstatě museli implementovat vlastní web server, kterým si přeposílají logy, včetně frontendu, který to posílá dolů. Limitovaná komunikace s backendem na to víceméně navazuje. Jeden výrobce třeba máme jenom dvě paralelní spojení dolů, které mají ještě limitaci na velikost jedné zprávy. To znamená, potřebujeme s tím nějak pracovat. Přijde třetí zpráva a zhučí, žádná fronta, nic. Velikost zprávy, jo, potřebujeme přenášet obrázky, nějaké čankování, komprese, resizingy, tady tyhle věci. Účtování, to je proces, kdy my chceme vědět, co uživatel na té tiskárně udělal, kolik toho vytiskl, naskenoval a tak podobně. A jak jsem mluvil o standardizaci, tak tady tohle je totální peklo standardizace, kde každý si to udělal úplně jinak a hodně z nich si to udělalo, jak kdyby předtím měli houbičky. No a jak už to bývá zvykem na Nova TV a podobně, dáme si anekdotu nakonec. A to je, měli jsme tiket od zákazníka, že když skenuje velké množství stran, tak mu zamrzne tiskárna, spadne, nic se mu nenaskenuje. Po dlouhé investigaci jsme zjistili to, že když začne skenovat, zobrazí se mu krásný model a v tom modelu se mu točí spinner. A ten spinner používá transform. A ta tiskárna něco zvláštního dělá s transformem, kde po 100 stránkách, čili nevím kolik to bylo, zhruba 60 sekundách, když se točí spinner, tak vyteče paměť. A byla to tahle konkrétní tiskárna, tenhle konkrétní model, takže jenom taková jako tečka nakonec. Jak říkám, je toho hodně, jsou to zajímavé historky, strašidelné historky, když už byl ten Halloween, všechno tohle. Jsme tady s klukama z Vysoftu celý den, máme stánek, budeme se tady pohybovat, já se tady budu pohybovat a mimo jiné, aby jsme nezůstali jenom u teorie, tak jsme si sebou přivezli tiskárnu. Vezl jsem ji dneska na klíně z Karolíny, protože se nám nevlezla do kufru. A tam máte možnost zahrát si modifikovanou verzi hry 2048 a tři nejlepší z vás mají možnost vyhrát nějaké goodies, budeme vyhlašovat odpoledne. Příští rok bychom tam chtěli rozběhat Duma, tentokrát se nám to nepovedlo. Takže teaser na příští rok snad. A to je za mě všechno a děkuji vám za pozornost. Nevím, jak jsem na tom s časem. Máme prostor na dotazy. Jenom tě, Filipe, poprosím, jestli to můžeš zopakovat do mikrofonu, jo? Ať to máme nahrané. Jo. Tak, kdo tak. Má dotaz? Žádný dotaz? Všechno jasné? Já v prvé řadě chci poděkovat, že jako moc mi to líbilo. A hodně se mi líbily takové, že v tom fakt byl slyšet ten pain, jako to... No pain, no gain. Jako vám to přátelé. Mě zajímalo, jestli jako s těma dnešníma tiskárnama ještě pořád právě bývají takové ty problémy, jakože člověk jako začne tisknout a teďka jako to tam něco vydává zvuky a nic se jako neděje, pak se něco začne dít, ale něco jiného člověk chtěl. A jestli by tohle vlastně jste schopni jako ovlivnit, nebo to je prostě firmware těch tiskáren a... Jo, obecně takové jako problémy, něco se nevytiskne, děje se tam něco divného, vydává to zvuky, začne se z toho kouřit a tak podobně. Děje se to i moderním tiskárnám, už výrazně méně, už to není tak, že někdo má v Bangladeši někde ve skladu nějakou tiskárnu a vlastně ani neví, co to je za model, ale strašně mu to nefunguje a strašně potřebuje pomoc, toho už je naštěstí méně. Měli jsme i situace, kdy třeba námořnictvo jedné nejmenované země, že jim nejde tisknout na torpedoborci. Super. Pošlete nám logy? Ne. A kdy to nejde? Nemůžeme říct. A co to dělá? Nefunguje to. Můžem tam někoho poslat? Ne. Dobré, díky. Jo, takže pořád jsou jako takové outliers, ale já popravdě už nevím, já jsem naštěstí ten ticket sledoval jenom zpovzdali a dělal jsem, že neexistuju. Takže popravdě nevím, myslím, že to nějak restartovali a pak to jelo. Klasika, ne? Vypnout, zapnout a jedem. Takže jako je toho čím dál tím méně a realita, i když to může znít jako, že to je opravdu pain, tak díky právě technologiím jako Svelte, díky tomu, že už přecházejí na Android, tak ten vývoj už je relativně super. Jo, jsem tam člověk zápasí s nativníma věcma, které se třeba nechovají úplně podle očekávání, ale ve většině toho, co už dneska píšem, právě ty cloud terminály, které jsou schopny fungovat právě přes net, vykomunikovat si tokeny, stáhnout si data, vytisknout je, sami zareportit svůj stav a podobně, tak tam tady s tímhle už jako téměř nejsou problémy. Někdy něco specifického, přidá se tam nějaký jeden magický přepínač a jede to. OK. Další dotaz?
No, já jsem viděl, že tam máte na tom něco nějakou hru a mě by zajímalo, jak na tiskárně, kterou mám ve firmě, jak se na tu hru dostanu. Nebo je to jako skrytá funkcionalita, tam musím něco nakrýt, jak se na to dostanu. Pobavíme se, za určitý úplatek to půjde. Kam jdeš, jdu tisknout. Takže určitě přijďte, vyzkoušejte si to. Ten panel už je trošku doškrabaný vším testováním, ale pořád se to dá hrát. OK, máme ještě jeden nějaký dotaz? Pokud ne, díky moc, zvládli jsme stand-up skoro za 15 minut, tak to má být. Díky moc a když tak Filip na stánku Vysoftu, jo? Díky moc. Děkuji moc.